ktorý nás dostal do povedomia. Sme dvaja. To je o nás dvoch. Ideme. Ivaškovci, ďakujeme moc. Aj my ďakujeme, že ste nám pozvali. Ďakujeme, krásna Morava. Moment, nikam nechoďte. Vy ste tak zaujímavé, že to sa musím zeptat. Takže Ivaškovci, ja som slyšel, že
Dodocna zpívá někde v Americe, ano. Tak zpíval jsem v Americe, zpívám ještě, ale všade dobrý doma nejlepší. Ano, no a táta, kde se to volá posledně táta? Tak já v Rakusku, Baden-Baden, ale to přitom Rusko, Austrálie, Amerika, Japonsko. Podívejte se, tyhle dva krásné hlasy jsou s námi v Drnovicích, aby oslavili příchod nového roku v srpnu. No nezbláznili jsme se. Tak všechno nejlepší. Mějte se nejlepší. Díky, ahoj. Ahoj.